Nevím, 600, myslím. A kolik máš? Máš tam někoho? 20 do bílých. Dostal. Oh. Nice. GG. Týpek už je tady. Jo, a jedna modrým jeden. Kámo, píčo, proč mají všichni skara, kurva? Fiskara, lol. Lol. A kámo, on má aug. Už je v Iránu možná tak. Kamo, já jsem ho hitnul, nic mu to neubral, klikněte mi to někdo. Healuj, healuj, dobrý. Ne, já ho zajebu. Má bílý, no, nejde. Hečete, klikněte prosím někdo, jak jsem mu dal 40 neštovic, tam bylo kámo, on neměl skara, aha, okej. Okay. 40 neštovic. Máš tu auga nahoře. Já jsem vzmul. 40 neštovic jsem měl v tom crozeru a neubralo mu to, chápeš? Ani jedno. 40 neštovic. To je ten, co dostal včera bídu v kapu, jo? Nazdár, nazdár. Myslím, že já bossy. No. Týpek? To za 20 jeden. Kamu, je super mimo. Na levo. Je super mimo, já leží nevím co klikám. O, je super mimo. Je u toho šutru. Vidím. Neutíkej. Crack. Loha, Fiskar neumí házet, double RPGčko, 3, 2, 1, GG. Hoho, hlavu dostal. Dead, Erik, to byl Eriček, GG, GG Eričko, nice stream snap. GG. Potom tady máš fialový raketomet, no, já to nechcu. Teď jsem přebyl, vole, zelený, GG. Triple. Ty vole, tak jedu, no. Cracked, ten co je blíž. Ten vzadu taky. Dostal snipe? Ne, ale slyšel jsem to taky, jak kdyby někdo dostal snipe. Už píču, četeň, držte bu, držte bu. Dal jsem si Lil Iran Classic. Do píči, čau, Marča. Heal se, heal se, heal se, heal se. Už jde ten druhej. No, no, za 30, chápeš? Ne, já nevím, co chci, kámo. Fuj, pičo, mám vlas v hubě. Tu kolik mám matra? Hej, tam jsou, jak jsme fightili. Aha, dostal jsem no. Ryb. Ty pičo, on je tady! Kamo, já tam vidím raketu a teď nevím, co se děje. Kamo, já slyším 3 rakety. Tady u mě je dole. Kamo, nejhorší aim ležit. Má bílý u mě. U mě jde. Čileš? Jo, doktor Nick. Nick. Máš rakety? Tam jsou. Teď jsem se málo odbouchnul, ale. Škoda, že málem. Ty zmrde. A, hýlou se. Toho. To je Irán klasik. Kamo, ale já tu raketu slyším 3 dny ještě potom, co ji vystřelím. Kamo, píčo, co mi dáváš? Adamko, jsi skurvenej.
Haha, to je koko. Lil karma klasik. Kámo, tak když ten... Tak když ten kopl. Ona mě přijela zpátky, ta flaška, či teď děs. Venom, nazdar! To byla karma. Ten typ měl jenom štěstí. Venom, nazdar! How's your day? Pošli mě tam jednu. Ne, ona by to. Rip. Kamo, oh. Zmrde. To vyhýluji, krypa. Což, šel jsem si pro miníčka. Nebudu vejš si propry. O, do píči. Oh. Krypo. Crack? Crack, ty crack. Oh, oh, launchpad! Launchpad. Kurva! O, oh, dostal hlavu. Nice! Kurva. Crack? Ty vole, dostal 50 do bílých, skurvenej marshmallow, vole. A tady je launchpad. To jsem měl loupednout, vole. Počkej, až upravíme no, custom bungee. Ne, do piči, ne. Nepřistávej. O, oh, piskare! Piskare, piskare! Dobrý, žiju. Neměj šíldy? Já mi nic čekaj, když chceš. Jo, hodil by se, no. Já. Můžeš jedno vzít? No, můžu, ale zkušu. Miroslav Hornych is now your friend. Fanoušek, Míra. Už jdu, už jdu. No tam není. 35, dead. Rip, all damage. Ho, oh, jo, to zase neubralo, kámo! Kámo, já jsem mu zase neubral, 400 než to víc, chápeš? Co jsi to řekl, že jsi mě málem zranil? Zabil, vole. Já jsem mě zranil. Moje custom bungee, vole, tak musel. No scope. Aha, jsou dva ještě. No, skybase, skybase, skybase. Skybase nad vodu. GG, 12% pakedlost, píčo, vole. Jen tam budu volat každý den, já to nemám nervy. Ty zmrde skurvenej píču si by hobite vymrdanej. Co? Rychle, co ví, co vole, co? O! A? Ašnovice. Kamu! Jsem no scope? No nevím, ale oni jsou profesionální. Kamu, prosím. Matro? Ježíš vole, ty to ani netrefíš tu raketu. Double Iran, let's go. Kam podle mě ho zabiju? On je špatný, on se tomu nevyhne ty raketě. Jedno musíme zabít. Tu fotbalistku bych zabil asi. Oni dostali levely. 105. Já kamo, nevím, jestli jsou oba dobří, vole. Ale ta fotbalistka je lepší, zabij fotbalistku. Ty si píčus. On to odpálil, kripl. Máš jíli ještě. Možná půjdu udělat klip na IG. Kamo, zmrde mě připadáš Sydneyho, vole, když hrajem. Ah! Já z podkopu. Ne, podkopaj, ne. Tak to byla extrémní karma tamto.